Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videu návodu si ukážeme, jak můžete stáhnout Windows 11 a vytvořit bootovací USB flash disk. Nejprve půjdeme na oficiální stránky Microsoftu. Odkaz bude v popisku videa. A tady se jdeme níže a najdeme na vytvoření instalačního média pro Windows 11. Klikneme pod tím na stáhnout nyní. Otevřeme si instalační soubor, přijmeme tady nejprve podmínky od společnosti Microsoft, v dalším kroku si vybereme jazyk a Edici. Necháme si tady tedy češtinu a Windows 11. V dalším kroku si vybereme, který typ média chceme použít. My chceme nabutovat USB flash disk, takže tady zvolíme možnost USB flash disk. Předtím, než klikneme na další, si otevřeme průzkumník Windows a najdeme tam na naši flashku, kterou jsme připojili k počítači. Klikneme na ní levým tlačítkem a dáme formátovat. Systém souboru necháme výchozí a klikneme na spustit. Dáme OK a následně se nám spustí formátování. Při formátování smažeme veškerá data, která jsou na flashce, takže je dobré si ty data zálohovat. Když bude formátování dokončeno, tak se vrátíme zpátky do tohoto okna, zaškrtneme tady USB flash disk, dáme další, klikneme následně na daný flash disk a počkáme, než se náš USB flash disk nabootuje. Po nějakém čase se bootování dokončí a flashka bude připravena pro instalaci operačního systému Windows.